Tak já jsem stálý čtenář Respektu úplně od jeho začátku, kdy se ještě jmenoval, myslím, že informační servis. A to je právě úžasný, že to médium vydrželo celou tu dobu. A vlastně se v mém pocitu nějak nezměnilo. Já pořád jako mám pocit, že to je médium, ve kterém se nacházím. Jo? Myslím si, že už si nedovedu svůj život bez Respektu skoro ani představit. Na těch materiálech v Respektu je vidět, že to není taková ta rychlá publicistika ze dne na den, ale že to jsou věci, které mají za sebou nějakou docela hlubokou přípravu a rešerše a studium, a to všecko mě samozřejmě hrozně těší, protože taková ta rychlá každodenní publicistika samozřejmě taky musí být, ale pro mě je jako vždycky víc nikoliv jenom zpravodajství, ale potom nějaká reflexe, a myslím si, že to je hrozně potřeba, aby tyhle ty média nezanikly.